Přijdeš někam na party, co první tě zaujme, na co první koukáš, co první řešíš? Tak kouknu se, kolik tam je lidí, pak se zaměřím k baru a dívám se, co budu pít. Kdo tam jsou, jak jsou oblíkaný, jestli tam je víc kluků nebo holek. Jestli se všichni dobře baví, hlavně aby to tam bylo pořádně rozjetý. Je spousta lidí, kteří chtějí se dobře pobavit, které baví ta muzika. Baví mě R&B, černá muzika. Elektro, house. I dance, takový ty velký akce, Tiesto, podobně. Je voudrais electronic music. Ideální party asi tak, kde se všichni baví a nikdo tam nesedí někde v koutě. Všichni se cítí příjemně. Všichni tancujeme na dobrou muziku, popijíme, sranda. Merci, au revoir, Blanka. Très bien, merci beaucoup. Bye bye.